Dobrý večer. Tak utkání skončilo tradičním výsledkem 3-2 pro Kometu Brno. S malou změnou, že většinou jsme tady ty zápasy prohrávali v závěru a dneska bych si dovolil tvrdit, že jsme si ho prohráli na začátku špatným vstupem do utkání. Tak silný tým jako Kometa. Nemůžeme ji pustit do dvoubrankového vedení. Po snížení myslím, že jsme od té doby hráli vyrovnaný zápas, šance na obou dvou stranách, ale nedotáhli jsme to a viděl bych prostě ten začátek jako hlavní důvod naší porážky dneska. Tak souhlasím s tím, že jsme měli výborný vstup do utkání a po tom timeoutu soupeře se ta hra srovnala, soupeř snížil a ve druhé třetině vyrovnaný zápas s tím, že obou mužstvům se dneska dařilo hrát výborně v oslabení. A co se týče třetí třetiny, tak bych chtěl kluky pochválit, že hráli výborně v defenzivě, i když opticky Plzeň samozřejmě šla za vyrovnáním, bylo tam spousta nahozených kotoučů, snažili se hrát u nás v útočném pásmu, ale myslím si, že jsme to výborně odbránili, naopak jsme odjeli asi do 3 nebo 4 breaků a měli jsme tam 3 vložené šance na zvýšení vedení, to se nám nepovedlo, ale ten zápas jsme dovedli do vítězního konce a chtěl bych podotknout, že i Karel Vymelka tam měl složitý situace, který vyřešil, takže zaslouží pochvalu a jsem rád, že jsme před Vánocema to utkání zvládli a chtěl bych využít příležitosti a popřát vynikajícím divákům krásné svátky.